Všichni vás vítám u dnešního videa, jsem moc ráda, že jste tady. Doufám, že si taky užíváte jako já ten nádherný podzim, co je venku. Podzim je moje nejoblíbenější období v roce, takže fakt super. A dneska, jak jste pochopili, to bude o menstruačních kalíšcích. Než se vlastně vrhnu na ty konkrétní, tak bych vám na úvod potřebovala nebo chtěla říct pár věcí, které mi připadají důležité. Za prvé, já ještě nevím, jak tohleto video bude dlouhé, ale předpokládám, že hodně, protože tady je prostě toho hodně co probrat. Takže když se podíváte na časovou osu, časovou linku toho videa, tak byste měli vidět, že je rozdělená. A vlastně byste měli vidět i jednotlivé jakoby popisky prostě těch úseků. A doufám, že to pro vás bude užitečný, abyste se vlastně mohli v tom videu lépe orientovat, abyste se mohli prokliknout kam chcete, na jakýkoliv menstruační kalíšek, abyste se případně mohli k něčemu, co vás zaujalo, vrátit. A prostě doufám, že to pro vás bude komfortnější. Kdyby z nějakého jakéhokoliv důvodu to tam nebylo, tak dole v popisku videa najdete konkrétní časy, kdy mluvím o tomhletom a kdy mluvím o tomhletom. Druhá důležitá věc je ta, že pokud tohle je úplně první video o menstruačních kalíšcích, na které jste kdy klikli a vlastně jste neviděli nikdy žádné jiné, nevíte moc, o co jde, tak by vám fakt doporučila podívat se první na tohleto video, nebo případně dolů do popisku videa vám ještě hodím jedno. Prostě jsou to videa, kde buď odpovídám na vaše nejčastější dotazy ohledně menstruačních kalíšků, nebo prostě mluvím obecně o tom, co to ten menstruační kalíšek je, jak se používá, jak se o něj starat, jaké má výhody, popřípadě nevýhody. A zkrátka je tam spousta informací, které dneska já už tady opakovat nebudu. Další věc je, že bych vám chtěla ukázat jenom menstruační kalíšky v rychlosti, které jsem používala poslední roky, se kterými mám vlastně největší zkušenost. Je to tady tenhle ten Yuki a tenhle ten Moon Cup. Vidíte, že vypadají de facto stejně. Sice jakože jo, tenhle ten je barevný a řekla bych, že je trochu měkčí, ale je to v podstatě stejný tvar a stejná velikost. A myslím si, že tady s tímhletím úplně nejklasičtějším tvarem má nejvíce žen zkušenost. Tady tenhle ten tvar se dělá jakoby v menší velikosti, větší velikosti, v jiné tuhosti, v jiných barvách, ale je to v podstatě furt na jedno brdo. A chtěla jsem vám vlastně ukázat tady tyhle dvě kalíšky, protože se myslím nevyhnu úplně tomu, že je budu třeba trošku jako přirovnávat k těm dalším, o kterých dneska budu mluvit. Což mě přivádí na jednu věc a jednu takovou jakoby velkou prosbu na vás. Jestli používáte nějaký menstruační kalíšek, prosím napište mi do komentářů, jaký a případně jestli jste spokojené nebo nespokojené. Jedná se mi o to, že prostě pro někoho, kdo třeba uvažuje nad nějakým jakoby jiným nebo třeba nad svým prvním kalíškem, tak pročíst si vlastně zkušenosti ostatních určitě bude velmi cenné a užitečné, takže tím můžete někomu pomoct. A úplně poslední věc, proč tohleto video vlastně vzniklo a jak mě to napadlo. Tohleto video vzniklo opět ve spolupráci s e-shopem Maluna. Moc děkuju. Všechny kalíšky, které tady uvidíte, jsem dostala od nich zadarmo. Dole v popisku videa najdete všechny odkazy. Na jejich stránkách najdete obrovský výběr menstruačních kalíšků, menstruačních kelotek, dalších menstruačních pomůcek. A všimla jsem si, že teď už tam mají i nějakou ekodrogéry a takhle. Rozhodně mrkněte se. Spolupracovala jsem s nimi například i na posledním videu o menstruačních kalotkách, taky vám to sem někam hodím, jestli jste to neviděli. A malá vsuvka, já jsem točila dvě videa o menstruačních kalhotkách, to první mělo obrovitánský úspěch. Myslím si, že hlavně proto, že jsem tam mluvila o kalhotkách Snacks, které byly mediálně a ještě pořád jsou hrozně jako propírané. No, paradoxně v tom druhém videu jsem mluvila o tom, proč už bych si ty Snacks kalhotky nekoupila, takže bych byla docela ráda, kdybyste se na to jako podívali, kdyby se třeba zvažovali, které kalhotky. No, dobrý. V každém případě, já jsem vlastně projížděla stránky Maluny a říkala jsem si, jestli jakoby ještě něco, co mě tak zaujalo, co bych chtěla vyzkoušet. A všimla jsem si tenkrát, myslím, že to byl Ziggy Cup, o kterém dneska budu mluvit, takový jako zvláštní kalíšek, zvláštně jako tvarovaný. A říkala jsem si, ty brýle, to je jako divný, to bych asi, ne, to asi nechci vyzkoušet, to by mi asi jako vůbec nefungovalo, to ne. A tohle jsem si říkala u více kalíšků vlastně, jak jsem procházela tu stránku, že tenhle ten vypadá hrozně cool, ale to asi ne, to mi nebude sedět. No a když jsem si to řekla asi po čtvrtý, tak mi došlo, že takhle asi uvažuje více žen, že vlastně vybírají kalíšek a prostě půjdou do toho nejklasičtějšího typu, protože ty trošičku divnější kalíšky nahánějí hrůzu, jakože to asi nebude fungovat. No a tak proč, když já mám tu možnost vlastně si jako napsat Maluně o ty kalíšky a dostat je zadarmo, když to zní takhle jako blbě, ale jo, proč to vlastně neudělat, proč je nevyzkoušet a neříct vám o nich něco, třeba vám to potom pomůže v rozhodování. Tak, to je všechno, vrháme se na ty kalíšky.
Úplně první kalíšek, který jsem teda takhle vyzkoušela, byl tady tenhle ten fun cup, tohle to je menší velikost, mají ještě jednu, tak jak to prostě bývá, s tím, že mě zaujal ten zvláštně jako zaoblený tvar, když se podíváte oproti klasickému kalíšku, tak má takovou křivku, má zvláštní zakončení, které jsem ještě u jiného kalíšku neviděla a navíc je takhle zakřivený. A přemýšlela jsem, jestli to pro mě bude nějakým benefitem, prostě tady tenhle ten zvláštní a typický tvar. Takhle. Co mě první zaujalo? To, že vlastně tady tato stopka není dutá, ale je tuhá. Ještě navíc jsou na ní takové výstupky a musím říct, že se za ní jako skvěle ten kalíšek drží. Opravdu se s ním výborně manipuluje, ten jako uchop je výborný. Potom, co jsem se tak dočetla, tak vlastně má jakoby zesílený tady ten vrchní okraj, aby se lépe otevřel, což teda já obecně jako s tím nemám nějak problém a tady jsem taky neměla, takže úplně nedokážu třeba posoudit, jestli opravdu je jako o tolik lepší než ostatní kalíšky, nevím, ale vlastně to tělo toho kalíšku je měkčí a mělo by se vám lépe přizpůsobit. Jinak jsem si četla různé jako diskuze a recenze, jestli tam třeba nebudou nějaké jako zmíněné výhody a nevýhody, které mě by nenapadly a které bych jako třeba tady měla zmínit. A hodně lidí tam psalo, že vlastně jim třeba klasický typ kalíšku nevyhovuje, že jim třeba tlačí na močový měchýř a že jim to nepříjemné a tenhle ten je pro ně skvělej, protože jako kdyby je tak, já nevím, anatomicky lépe zaoblený a zkrátka jim nevadí. Tak to je možná taková zajímavost pro vás. Já s tím klasickým kalíškem žádný problém nemám, takže jako není to něco, co bych vyhledávala, ale psalo to tam více lidí, že prostě tohle stojím fakt jako v tomhle tom zachránilo život, že je to prostě jako úžasný. No. Já jsem sama u sebe nezaznamenala, že by tady ten zvláštní tvar byl pro mě nějakou výhodou, co je jako tak zajímavý, tak vlastně tady ten typický kalíšek můžete zavést, jak chcete, jako takhle, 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 když to tady samozřejmě máte jeden jediný způsob, který vám bude vyhovovat. Já jsem si původně vlastně myslela, že ten kalíšek by se měl zavádět jakoby takhle a mělo by to nějak jako fungovat, ale když jsem to zkoušela, tak mi vždycky zajel záděložní čípek a bylo to prostě strašný, jako vůbec to pro mě nefungovalo, takže jsem ho zkusila zavádět takhle, takhle už to fungovalo, ale zároveň mě jako kdyby trochu tlačí tady ta stopka, takže mě neprotýkal ten kalíšek, byla jsem schopná ho určitě používat, ale nebyl pro mě osobně tak komfortní jako třeba ten, co už vlastně používám. Jinak, co bych chtěla ještě říct je, jak jsem zmiňovala, že tady ta stopka je vlastně jako skvělá, tak to může být výhoda, ale zároveň to může být nevýhoda. A to v tom smyslu, že třeba tady tyhle ty kalíšky většinou přijdou s takovou jako stopkou nebo žebříčkem, který můžete zkrátit. A můžete ho jako kdyby tak trochu lépe přizpůsobit svému tělu. Doufám, že to dává smysl. Když to tady ta varianta není, takže pokud byste si ten kalíšek náhodou objednali a zjistili, že je na vás moc dlouhý, tak už s tím nic nenaděláte. Proto já bych jako to třeba nedoporučovala někomu, kdo už ze startu ví, že třeba má hodně nízkoděložní čípek, a nebo někomu, kdo ještě nikdy žádný kalíšek neměl a vlastně třeba jako vůbec neví. Tam si myslím, že je prostě lepší varianta kalíšek, který se dá trošku aspoň přizpůsobit. Druhý kalíšek, který jsem vyzkoušela, je tady ten Licup A. Opět mají teda dvě velikosti. A teda tenhle ten kalíšek já jsem zkoušela asi 3 minuty a nešlo to, protože je na mě moc dlouhý. Jakože moc dlouhý, já jsem s tím nebyla schopná fungovat. Takhle, jak ho vlastně vidíte, tak to už je zkrácený. Právě má takovou tu jakoby štopku, kterou můžete ustřihnout, měl ještě o 2 články navíc, já nevím, co jsem si myslela, jakože jestli to něčemu pomůže, nepomohlo, prostě na mě hrozně dlouhý, ale díky tomu to bude prostě skvělý kalíšek, třeba pro někoho, kdo má výš děložní čípek. Jestli třeba obecně víte, že ho máte výše, že na něj třeba ani prsty nedosáhnete, nebo už jste zkoušeli nějaký menstruační kalíšek a vždycky vám zajel hodně vysoko a měli jste potom problém ho vyndat. Mimochodem ve videu o menstruačních kalíšcích, kde jsem vlastně odpovídala na vaše nejčastější otázky, tak jsem tam zmiňovala takový tip, jako co s tím se dá dělat, ale jestli vás to obecně štve, zkuste třeba sáhnout po kalíšku, který je prostě delší. Budete mít větší šanci, že na ně prostě dosáhnete a bude to používání pro vás mnohem komfortnější. Pro mě teda jako vůbec a prostě samozřejmě pro někoho, kdo má nízkoděložní čípek, tohle to vůbec nebude. I když pro vás všechny tady ty kalíšky, co vám budu ukazovat, jsou z lékařského silikonu, tak je úplně neskutečný, jak cítíte rozdíl v těch jakoby materiálech a tohle to je ten nejhebčí silikon, který jsem měla kdy možnost jakoby zkoušet. Je to prostě strašně příjemný. Já nevím, jestli vám to něco řekne, ale musela jsem to zmínit, protože to je úplně... Bych se s tím normálně chtěla hrát, prostě jenom, že to je menstruační kalíšek a je to blbý, ale to je prostě strašně příjemný naopak. Potom, zajímavost tady toho menstruačního kalíšku je vlastně zahnutý okraj směrem dovnitř, který by měl plnit 2 funkce. Za prvé, že by vlastně měl se jakoby lépe vracet do svého tvaru, takže by se měl lépe rozevřít. To já opravdu tím, že jsem nebyla schopná ten kalíšek moc používat, jako nejsem schopná k tomu nic moc říct. No ale potom ještě by to mělo plnit funkci tu,
že vlastně by se vám nemělo podařit ten kalíšek vlastně vylít, jo. To je, bych řekla, taková jakože jako výhoda, ale je to takové spíš menší bezvýznamné plus, protože já, jak jsem vám ukazovala, prostě ty kalíšky, co jsem teď používala, tak tuhle tu speciální vlastnost nemají a mi se snad nikdy, jakože možná jednou nebo dvakrát na začátku, jako nestalo, že by jsem ten kalíšek vylila. To prostě se normálně neděje, jako opravdu, jak se naučíte s tím kalíškem zacházet, tak jako tohle to není nějaká potíž, jakože kdybyste uvažovali o tom, že koupíte si svůj první menstruační kalíšek, tak musím se dívat po nějakém, co máte ten zahnutý okraj. Je to prostě plus, ale rozhodně si myslím, že to není něco, bez čeho by ten kalíšek jako nefungoval, ale jestli třeba víte, že já nevím, jste trošku jako nešikovní, nebo prostě máte kalíšek a často ho vylíváte, tak jako tohle asi pro vás bude zajímavost. Třetí kalíšek, který jsem vyzkoušela, byl tady tenhle ten fialový Satisfyer Feel Confident. S tím, že, prosím vás, to balení obsahuje dva kalíšky. Když se podíváte, abych tady měla mít i ten druhý. A nedají se koupit zvlášť, což jako nevím, jestli říct, že to je výhoda nebo nevýhoda, prostě je to asi myšleno tak, že prostě rovnou už tam máte dvě velikosti. Četla jsem dokonce, že někomu to strašně vyhovuje, protože i během toho jako cyklu třeba používá někdy menší, někdy větší. Zároveň se vám asi moc nestane, jako že byste koupili blbou velikost, protože rovnou máte v balení i tu druhou. Ale jako je to takový, musíte posoudit, jestli to je pro vás spíš plus nebo mínus. V každém případě ty kalíšky jsou velmi levné. Jsou to, myslím, nejlevnější z těch všech, co vám tady ukazuju. Mám pocit, že stojí tak 350 korun to balení nebo něco takového. Takže to zase není takový, jako že byste dali spoustu peněz a potom vám jako ležel ten druhý kalíšek doma. No, v každém případě je to takový. No, prostě nevím, jestli ten druhý někomu dáte nebo si ho necháte s tím, že třeba po porodu nebo něco takového. Těžko říct. Mě tady tenhle ten kalíšek zaujal asi hlavně tímhletím očkem, které taky jako by přijde nebývá až tak běžné a přímo takovéhle jsem ještě neviděla, jinak ten kalíšek je docela maličkej, což mě teda upřímně vyhovuje. No a tady u toho kalíšku mě došla jedna věc a to, jak ale strašně důležité je vybrat si správnou tuhost kalíšku a jak prostě to může udělat velký rozdíl. Tady tenhle ten kalíšek je velikostně pro mě úplně skvělý. Jako strašně dobře se mi používá to poutko. Zase výhoda, nevýhoda. Jako výhoda podle mě je ohromně praktický a skvěle se s tím pracuje. Nevýhoda, nedá se zkrátit, takže jako pokud by to pro vás bylo moc dlouhé, tak jako banán. No. V každém případě i tak ten kalíšek, jako bych řekla, jeden z těch menších. Ale na mě je moc měkký. A to znamená v praxi to, že já jsem byla ho schopná vlastně používat, asi i díky tomu, že už mám nějaké zkušenosti, vím co a jak, znám různé fígle, ale prostě zavést ho, to bylo tak hrozný, to bylo prostě peklo. Mi se to třeba podařilo až na 10. pokus, byla jsem u toho hrozně naštvaná, prostě nechtěl se otevřít, jako nechtěl se posunout, děsný, ale když už se mi povedlo ho zavést tak, jak prostě jsem potřebovala, tak byl skvělý, jako neprotekl ani jednou, nevěděla jsem o něm a jediný prostě rozdíl, který by mi pomohl, by byl, kdyby byl prostě trošku jako tuší. Takže rada pro vás. Jestli máte nějaký kalíšek, který se vám strašně nevede vlastně jako zavést, nechce se otevřít za žádnou cenu a přitom, když už se vám to povede prostě ho zavést, tak jako je to skvělý a uvažujete nad tím, jakože možná nevím, jak ho mám zavádět nebo co je, už jste vyzkoušeli všechny typy, prostě najděte kalíšek, který bude co nejpodobnější tomu, co máte, ale jenom bude tuší. Udělá to obrovitánský rozdíl, zároveň jestli máte kalíšek, který vás tlačí, tak prostě zkuste jít do měkčího. Tady tenhle ten mě prostě přijde jako skvělej, bohovej, ale je na mě prostě moc měkký. To je tak strašně měkký silikon. Bomba, ještě jsem nikdy nic takového vlastně neměla možnost vyzkoušet. O značky Satisfyer tady mám ještě jeden kalíšek, tady tenhle ten se jmenuje Feel Confident. Opět vlastně koupíte balení, kde máte dvě, menší, větší, nejde koupit samostatně. No a opět má trošku jakoby jiný tvar oproti těm klasickým kalíškům. Nemám pocit, že by ten tvar reálně jako znamenal jakoukoliv změnu. Jo, aspoň já jsem to nespozorovala. Je úplně stejně měkký jako ten kalíšek, co jsem vám vlastně ukazovala teď. Já jsem tak trochu doufala, že možná bude mít větší tendenci se rozvinout kvůli tomu svému tvaru, že bude se prostě chtít jako vrátit do něj, ale taky jsem měla obrovský problém ho vlastně používat. Jinak byl jako v pohodě. Tady ta stopka je hodně měkká, nikde mě třeba netlačila, ale zase výhoda, nevýhoda, jako neměli byste ji ustřihnout. A co mi přijde zvláštní, tak vlastně jak je takový jako měkký silikon, tak ta stopka se hodně natahuje. A mi se třeba stalo, že jsem ten kalíšek vyndávala, že jsem vlastně zatáhla za tu stopku a teď jako se nic nedělo. Jako může to být prostě někdy zábavný. Nejsem fanda tady tohohle, toho přijde mi, že to je
jedna rozhodně z těch jako méně praktických, já nevím, stopek, nebo jak tomu prostě říkat, od těch menstruačních kalíšků, co jsem zkoušela. A kdybych teda si já třeba měla vybrat mezi tady tím a tím, co jsem vám ukazovala před chvilkou, tak prostě mě to očko přijde mnohem, ale mnohem jako praktičtější a komfortnější. Další kalíšek, který jsem vyzkoušela, byl tady tenhle ten Merula. A vidíte, ten vypadá hodně jinak. Je to prostě taková jako polokoule. Tak jak vlastně tady má to jedno očko, tak původně měl tři, měl takový celý žebříček, ale já jsem vlastně dva ty články ustřihla, protože to bylo na mě moc dlouhé. S tím, že kdyby vás náhodou napadlo ustřihnout ten poslední, tak to prosím vás nedělejte, protože většina ostatních kalíšků má vlastně nějaké zvrásnění, aby se vám lépe držel a máte možnost vlastně úplně ustřihnout to, právě nějaký ten žebříček nebo stopku nebo něco takového, ale tady žádné zvrásnění není, takže kdyby se to odstřihli, tak prostě vám potom budou pravděpodobně klouzat prsty a budete mít obrovský problém to vyndat, takže nope, to rozhodně nedělejte. Je jedna univerzální velikost, která by měla vyhovat víceméně všem, samozřejmě někomu vyhovat nebude, ale jako prostě jedna univerzální. A doufám, že se teď nepletu, ale myslím, že mají ještě jednu jakoby obrovskou velikost. To je myslím, že Merula XL a to je vhodná pro někoho, kdo má opravdu velmi silnou menstruaci a nebo má hodně povolené svaly páněního dna. Já doufám, že se nepletu, já mám ještě hodně určitě odkaz dolů, ale jsem si docela jistá. No, tady ten kalíček je zajímavý třeba v tom, že je hodně nízký, opravdu hodně nízoučký, takže pro někoho, kdo má nízkoděložný čípek, by tohle mohlo být velmi zajímavé. Plus má velký objem, on je vlastně dost široký. Což teda někomu úplně nemusí vyhovovat. Mně třeba osobně to moc nevyhovuje, protože mám pocit, že je prostě na mě moc velký, že tady ta univerzální velikost pro mě není OK, občas mi jako protekl, ale vím, že spousta žen tady ten kalíšek jako hrozně chválí. Já bych ho moc nedoporučovala nikomu, kdo má výše děložní čípek, nebo prostě kdo ví, jak to říct, že ho nemá nějak níž. To zní blbě, že jo? Proč? Protože tady ten kalíšek zaprvé nemá takové ty dírky po obvodu, které by jako kdyby pomáhaly po tom zrušení toho podtlaku, aby se vám lépe vyndával. Takže fakt potřebujete dosáhnout ten kalíšek, trošku ho zmáčknout, tak aby se vlastně ta horní hrana trošku odchlípla, nasál se vzduch vlastně do toho kalíšku a mohli jste ho vyndat. Pokud ten kalíšek pro vás bude moc vysoko a vy dosáhnete jenom na ten žebříček, tak jako můžete tahat a tahat a nic moc se nemusí stát, protože tam se opravdu vytvoří jako tak velký podtlak, že to může být velmi nepříjemný. Takže určitě bych spíš doporučila pro někoho, kdo má ten děložní čípek níž. Jako fakt můj subjektivní názor. Další kalíšek, který se skrývá tady v tomhle tom úplně pediatrním balení, se jmenuje Lily Cup One. Takhle, vidíte. A dokáže se zvětšit, což je jako, myslím, hodně cool. V každém případě, tady ten kalíšek je inzerovaný jakože kalíšek pro začátečníky, jako prostě úplně takový ten nenáročný kalíšek, který jako je super, který prostě je velmi jednoduchý na používání. Já teda musím říct, že s tím moc nesouhlasím, nebo respektive moje zkušenost je úplně jiná. To, co je jako hlavně zajímavé na tom kalíšku, jak jste viděli, je, že prostě se dá složit. Což je super, nebo mohlo by to být super, zaprvé proto, že zabere málo místa, ale já, abych řekla pravdu, tak si nemyslím, že by ty ostatní kalíšky zabíraly nějak moc místa, protože když se podíváte, tak většinou vám přijde prostě k tomu kalíšku takovýhle nějaký pytlíček a když se ten kalíšek zmáčkne, protože on je prostě ze silikonu, tak jako kolik reálně zabere místa, prostě 0,0 nic, takže si nemyslím, že by vlastně ten rozdíl byl nějak znatelný tady v tomhletom, spíš jako je to prostě cool, že se dá složit. No plus by to měla být výhoda v tom, že vy si můžete teoreticky regulovat velikost toho kalíšku. To znamená, že pokud tohle je třeba první kalíšek, který se rozhodnete vyzkoušet a zjistíte, že je na vás moc dlouhý, tak ho můžete trošku jako zmenšit, prostě o jeden článek. A mně tohleto přijde strašně zajímavé v teorii, ale aspoň jako z mého testování vyplynulo, že v praxi to moc nefunguje. Zase četla jsem recenze, někteří tady ten kalíšek milují, někteří ho nenávidí, já jsem taková jako rezervovaná vůči tady tomu kalíšku. Mě teda vyhovuje v tom, že dostatečně, není příliš dlouhý na mě a tím pádem jsem nemusela vložně řešit to, že bych potřebovala, aby byl menší a musela jsem ho skládat. Takže takhle jako kdyby se vlastně používat dá. Akorát mi teda na něm hrozně štvalo, že vlastně, když jsem se ho snažila zasunout, tak měl tendenci se takhle jako kdyby krčit. Prostě tady, jak vidíte drážky, kde normálně je složený, tak on prostě se chce jako kdyby složit a chce se takhle jako deformovat, takže
to bylo někdy trošku jako o nervy, no, ale jako dalo se mi ho prostě používat. Ale abych se vrátila zpátky vlastně k tomu, že můžete prostě ho trochu složit, aby byl kratší. Tak když to uděláte předtím, než ho vlastně zavedete a chtěli byste ho zavést takhle v tom zkráceném tvaru, tak to dost dobře nejde, protože v momentě, kdy ho vlastně složíte, abyste ho zavedli, tak se vrátí do svého původního tvaru, protože chce, takže tohle nefunguje. Potom druhá možnost samozřejmě, zavedete ho první a budete se snažit zatlačit na ten kalíšek, aby se vlastně složil. A to mně přišlo, že je prostě takový jako krklomný, ne že by to nešlo, ale spíš mi přišlo, že prostě práce tady s tím kalíškem byla spíš taková jako krklomná a já bych ho fakt nedoporučila nikomu, kdo teprve z kalíšky začíná. Jo a mimochodem, ještě chci jenom říct pár slov tady k tomuhle tomu obalu. Tohleto je taková osina v zadku. To je prostě velmi jemný plast. Mně to tolikrát spadlo z ruky. Tolikrát. Což jako nevadí doma, to maximálně si zanadáváte a potom jste trošku nešťastní. Ale představa, že jste na veřejných toaletách, kde častokrát prostě dole je takový ten prostor, že vlastně třeba vidíte nohy od toho člověka vedle a že by mi to vypadlo z ruky a odkutálo by se to někam prostě do jiné kabinky, co by mohlo být velmi zábavný. Takže přijde mi, že tohle taky nedomyšlené, že prostě kdyby to byl trošku nějaký jiný hrubší plast nebo by to bylo pogumované, tak jo, dává to smysl. Ale takhle přijde mi, že ta manipulace s tím. Nic moc prostě. A je tady finále dnešního videa, mám tady poslední kalíšek, který vám ukážu a tím je Ziggy Cup, je v tomto zajímavém růžovém pouzdře. Mimochodem, jestli vás dnešní video bavilo, budu moc rád, když mi dáte palec nahoru, je to pro mě fakt cená zpětná vazba. A jestli vás nebavilo, klidně dejte palec dolů, ale ideálně napište mi, proč vás nebavilo, abych si mohla třeba do příště zlepšit. No, první, vám jenom řeknu něco o tom pouzdře, velmi rychle. Nemám pocit, že by bylo tak praktické, jak se zdá. Je jako rozhodně roztomilé, ale praktičtější mi přijde vlastně ten klasický pytlík, který se dá pořádně jakoby zavřít a utáhnout. Tadyhle máte permanentně takovou škvíru, kterou se dovnitř prostě může dostat nějaký prach a nečistoty. A jestli jste jako já, že tohle to je tak jako hodíte do kabelky nebo do batohu nebo někam a na dně máte drobky, tak se vsaďte, že ty drobky se dostanou dovnitř. Ale pokud nejste jako trochu čuně jako já, a nebo to dáte do nějakého speciálního dalšího pytlíčku nebo nějaké speciální já nevím, přihrádky, tak to pro vás nebude problém. Ale zkrátka nepřijde mi to tak praktický, jak to možná vypadá. Ten samotný kalíšek Ziggy Cup vypadá takto. A teda máte pocit, že to vypadá jako ty ostatní vůbec, to je to úplně jiný. Ale možná vám to připomene něco, co už jsem tady kdysi ukazovala v jednom videu o pesary. A to je prostě pesar. Vypadá to hodně podobně, má to velmi podobný tvar, je to v podstatě stejně velké, ten pesar teda je trošku jako zakřivenější a má tady speciální úchytku na vytažení. A mimochodem teda řekla bych, že tohle je něco, co mi přijde hodně šikovný a u toho kalíšku mi to vlastně chybí. Protože, teda nejdeme do toho, tento kalíšek má velmi jemný silikon, ale jako velmi jemný silikon. A má deklarovanou životnost 2 roky, což je docela málo, jako ostatní kalíšky mají 5 až 15 let, tento jenom 2 roky, právě protože ten silikon časem asi jako nevydrží. A myslím si, že první místo, kde se prorve, bude právě tadyhle někde, jak vlastně ten kalíšek vyndáváte. Jestli máte nehty delší a ostré, tak si myslím, že tady časem prostě uděláte dírku. Myslím si, že by bylo mnohem jako chytřejší, praktičtější, kdyby tady byl nějak zesílený okraj, abyste se za to chytli, abyste si ho prostě neprorvali. No, nevadí, nejsem ve vývojovém týmu tohoto kalíšku. Co je jako zajímavý tady na tomhletom? No, vypadá to hodně jinak než všechny ty ostatní. A to proto, že se prostě používá jinak. Používá se v podstatě stejně jako ten pesar. Vy ho složíte, zasunete, tato část půjde za váš děložní čípek a tato vlastně se šprajcne o vaši stytkou kost. Zní to blbě, ale je to v podstatě takhle, no. Nevytváří ten kalíšek žádný podtlak. Díky tomu by mohl být fajn pro někoho, kdo to prostě fakt nemá jako rád ten podtlak. Zároveň, jestli používáte nitroděložní tělísko, tak zbystřete, protože prostě tohle to nevytváří podtlak a já vím, že ženám s nitroděložním tělískem se častokrát kalíšky nedoporučují právě proto, že vlastně tam je snad 14% jako větší šance, že to tělísko vypudí, když budete používat kalíšek, takže tohle to by vám vlastně nemělo způsobit žádný problém. Jinak by se mohlo zdát, že tady tenhle ten kalíšek vlastně bude vhodný pro někoho, kdo má nízký čípek, ale nenechte se tím zmást, jo. On je sice jako hodně nízký, ale vy tohle to všechno musíte dostat do sebe. To znamená, že musíte celý jako zasunout a pokud máte hodně nízkoděložní čípek, a trošku vám bude trčet ven,
tak prostě se vám to nepodaří zaháknout za tu stytkou kost. Takže pro hodně nízký děložní čípek si myslím, že to úplně nebude. Myslím si, že teoreticky by to nebylo úplně vhodný pro někoho, kdo má třeba extrémně citlivý močový měchýř, protože tohle to trošku tlačí a upřímně je to hrozně jako zvláštní. Ono má to stejnou velikost jako ten pesár mě vyhovuje, tohleto já při některých pohybech trochu cítím a já si myslím, že to je tím, že to má jako kdyby takovou dvojitou tu krempu a mě prostě bohužel osobně tady tato věcička nevyhovuje. S tím, že mimochodem jsem neřekla, spousta youtuberů jsem se dívala ze zahraničí. Tohle to označuje jako menstruační disk a ne menstruační kalíšek. A to proto, že v Americe je jednorázová hygienická pomůcka na menstruaci, menstruační disk, je to prostě takový plastový kroužek tady s tímhletím rezervoárem, který použijete, vyhodíte. A já jsem si teda nevšimla, klidně mě opravte, že by tohle se používalo v Česku. Jako nikdy jsem to tady neviděla v drogérii, v lékárně, nikde. Ale jestli náhodou to třeba používáte nebo použili jste, tak tohle je velmi podobný. Mimochodem, kdyby vás to hodně zaujalo, hodím vám do popisku videa odkaz na jednu slečnu, která právě recenzovala v jednom videu 4 různé výrobce tady těchto disků. Tenhle tenis se oválí, ale některé jsou fakt kulaté a prostě vyrábí je více značek. Co je mi teda nesympatického? Jak už jsem zmiňovala, to, že prostě tady zajedete tím prstem, podle mě se to časem prodíraví, ale hlavně. Tohle je strašně jednoduchý vylít, ale jako hrozně jednoduchý. Protože představte si, že tam máte krev. První, co je, zajedete tím prstem pod ten okraj, takhle už vidíte, jak se to trošku jako stlačí vlastně, to dno vyjede nahoru, to znamená, že ta tekutina, která je vevnitř, ta krev, jak si půjde víc nahoru. A potom ještě, když vlastně ten kalíšek vyndáváte, tak ho stlačíte. To znamená, že jak to ještě půjde ven v úhlu, ještě je to stlačení, velmi jednoduše se stane, že prostě si na ruku vylijete obsah toho kalíšku. A jestli nemáte silnou menstruaci a budete ho vylívat častěji, tak to asi nebude problém. Nebo pokud vlastně přijdete nějakou techniku, na kterou já jsem nepřišla, že to nebudete vydávat v úhlu, ale jakože budete nějak, že to budete vydávat vodorovně, tak to asi problém nebude. Plus, jestli nemáte tak silnou menstruaci, tak pravděpodobně vám ten kalíšek fakt vydrží nějakých třeba 11-12 hodin, takže ráno ho zavedete a potom ho vlastně vyndáte, až budete doma ve sprši, takže vám to může být jedno. Ale jestli máte velmi silnou menstruaci a prostě budete tohleto jako vyndávat někde na veřejných záchodcích, tak možná víte, že to jako někdy dokáže být ne úplně zábavný. A vlastně poslední zajímavost tohohle toho kalíšku je, že ho můžete použít i při sexu, protože prostě ta konstrukce je taková, že by vám nikde neměl zavazet a neměl by nikde bolet. Mimochodem, já vím, že mi kdysi někdo psal, že používá tady ten klasický kalíšek během sexu a že ho necítí. A já jsem si říkala, cože, to není možný, jakože to musí bolet a takhle. A jasně, jakože někdo fakt to může mít tak, že ho cítit nebude, protože když se vzrušíte, tak se vám děložní čípek hodně jako kdyby oddálí, plus jestli jako tak nějak anatomicky do sebe zapadáte s partnerem prostě, tak se může stát, že ho neucítí, ale ve většině případů ho ucítí a bude to bolet jeho, vás, všechny zúčastněné, nedělejte to, nepoužívejte tohleto prostě jako během sexu. Jestli fakt chcete mít sex během menstruace a prostě třeba máte silnou menstruaci, je vám to nepříjemný, chcete prostě mít něco takového, tak tohleto, tenhle ten disk, nebude vás to bolet, ok? Ale chci zdůraznit jednu, podle mě strašně důležitou věc, protože se na mě dívají i mladší holky. Nemějte prosím vás pocit, že když chcete mít sex během menstruace, že musíte použít něco takového, že třeba jinak je to nechutné nebo něco, není. Sex během menstruace je normální věc, jako moc o tom nemluví, spíše vtipy různé, ale když se potom pobavíte s kámošema a s kámoškama, tak zjistíte, že to je fakt jako věc, kterou dělá kdekdo, je to v pohodě. Dodržujte základní nějaké hygienické postupy nebo pravidla a dejte si ideálně pod sebe tmavý ručník. A to je všechno. Fakt jako není to nechucený, není to nic špatného, je to OK. Je to jenom o tom, jak se vy s partnerem nebo s partnery domluvíte. Ale chápu, jestli máte třeba hodně silnou menstruaci nebo prostě vám to není jako příjemný, tak je fajn, že existuje něco takového. No a ještě bych chtěla jenom v rychlosti zmínit jednu věc, která mě není úplně sympatická na Ziggy Cupu, a to je tohleto balení. Já vím, že pro většinu lidí to bude blbost, jo, ale většina kalíšků přijde v nějaké takovéhle menší kartonové krabici, kde teda třeba máte kousek plastu, ale je to prostě karton. Já nechápu, proč zrovna jako skvělý produkt menstruační kalíšek, díky kterému už tříte tak strašný množství odpadu,
musí být zavalený tady v tomhletom obrovským plastovým prostě pouzdře. Přijde mi to fakt jako zbytečný, asi takhle. Já vím, že to není velká věc, ale přijde mi to jako škoda, promarněná příležitost. I když vím, že spousta z vás nebude kalíšek používat kvůli nějakému ekologickému aspektu, ale prostě protože si myslím, že to je opravdu komfortnější než vošky tampony, zase záleží jak pro koho, ale jako... A nevím, je to trošku štve prostě to balení. Tak jo, a to bylo úplně všechno. Doufám, že vás dnešní teda video bavilo a doufám, že se uvidíme u nějakého příštího. Mějte se krásně.